teď můžeme říct, že se to jmenuje užitečné AI, AI Přesně. Jo, jo, dobrý, dobrý, tak jo. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu technologického podcastu Tech Guys. Tentokrát ze Žižkova a ne z Prahy, my jsme se trhli tady jako. Už jsme to nemohli s tím kardínem vydržet, normálně jsme ucpali tunel a řekli jsme si, že tady pojedeme na vlastní pěst. Zdraví Honza Březina. Kicom tentokrát teda úplně bez změny z prostěhova. Čau, já jsem se nikam netrhl. Ahoj. Netrhli jste se od zbytku hanýho, furt je to dobrý. Ne, od nás se trhli tady už nedávno, to ani tak nedávno, to už je pár let se trhli držovice, které byly součástí Prostěhova a oni řekli, že chtějí být samostatná obec. To je nechutný, nechutný držovice. teda. Oni totiž velký na tom pozemku mají velký nákupní centrum a Tesco a myslím, že chtějí jako dostávat ty peníze z toho nájmu, ale toto já nevím. To je politika. Jo, jo, okay. Nám se něco podobného stalo v Břeclavě, že se trhla obec, která se jmenuje Ladná. Ladná je pěkný název, ale tím, že se trhli, tak prostě nic. Hmm, to je špatný, prosím. pozdrav, hmm. Davide. Jo, ahoj, ahoj, zdravím, zlatné, zatím jsou čas super. Prahy. <laughs> jo, my jsme se trošku zakecali, ale <laughs> zachovali jsme dekorum, jsme slušní kluci, minimálně tady před pejvolem, pokud nás chcete uh, slyšet uh, lehce přizprostlí, a neuvěřitelně odrzlý. tak pojďte pak za náma a za paywall. Nicméně dnešní téma, přátelé, je tohleto zařízení, který se jmenuje Plout Note. Já ho tady už asi měsíc testuju, nebo přes měsíc, a za mě je to první fyzický AI gadget, který aspoň funguje. Nevěřím. To znamená... Ne, ne, no opravdu to dělá to, co slibujou a dělá to dobře, jo. My už jsme tady několikrát rozebírali ty věci, které se snaží jako hardwarově svést na té vlně umělý inteligence a byly to upřímně jako neuvěřitelně obskurní věci. O Ten rabbit vypadá jak dětská hračka, ten pin sice vypadá jako ze Star Treku, ale ty věci fakt jako nefungujou a nedodávají to, co ty autoři slibujou. A tady plaut je první věc, která sice pozdě, ale jako dodává to, co slíbili. Já jsem to ale poprvé viděl... Musím no. říct, že tady tohleto AI zařízení, tady ten prompt generátor od Logitechu, funguje taky Aha. Vý... Jo, super, tak tak můžeme k němu potom dojít. jo? Uh, Plout, já jsem ho poprvé viděl na CES 2024, což znamená na začátku ledna tohoto roku. A tou dobou to znělo jako hodně zajímavý zařízení, protože je to takhle tenoučkej diktafon, který dáte do takovýhle kapsičky, kterou prostě magneticky chytnete na záda svýho telefonu. Takže to vypadá takhle. A umí to nahrávat hovory z toho telefonu, pokud chcete, což je jeden režim, anebo to přepnete na všesměrový mikrofony a pak to položíte do prostředka stolu, na poradě nebo na přednášce nebo někde a ono to zaznamenává prostě okolní zvuk. A ten záznam se potom bezdrátově přenese do telefonu a ta jejich aplikace buď pomocí ChatGPT GPT 4 a nebo pomocí klódu 3,5 to přepíše do textové podoby a dávám čistý přepis, dávám sumář a dávám myšlenkovou mapu. Jo, od každého tohle záznamu tyhle ty tři věci, s tím, že pokud máte jejich předplatný, který je, nevím, 160 euro ročně nebo něco takového, tak to umí v těch přepisech i rozlišovat hlasy jednotlivých lidí, takže vám to řekne Pepa, říkal tohle, Franta říkal tohle, Pepa řekl Frantovi, že má za úkol tohle a celý to funguje. Funguje to, nevím, ve 100 plus jazycích Včetně češtiny. A funguje to jak po hardwarový, tak po softwarový stránce opravdu dobře. Jako tak, jak byste si představovali. Není to takový, jako že vám někdo slibuje, že hned jak se dodělá něco, tak už to bude dobrý. Ono to fakt jako funguje. Kdyby tohle doručili v lednu, tak si myslím, že by jim lidi utrhali ruce. Jo. Oni to doručili teď na začátku prázdnin, což se s chodou okolností potkalo s tím, že jak Apple, tak Google říká, že něco podobného budou dělat rovnou telefony a jsme zpátky u té otázky, jestli potřebujeme hardware a nebo jestli to má být jenom jako apka. Ale musím říct, že jako mám radost, upřímnou radost z toho, že je to hardware, který se poved a který funguje. Hmm. Hmm, Hele, tak... Jenom k tomu, jak jsi říkal, že to zaznamenává hovory, chápu to tak, že ono to vlastně poslouchá ten hovor, nebo, nebo no to, ne, je, to, je, to funguje. To je, to je strašně zajímavý. Já jsem se normálně spojil s těma vývojářema, protože znám distributora tady v Čechách a komunikoval jsem s nima a říkal jsem: Hele, ale jako, jak to chcete řešit? Protože přece reprák je nahoře na tom telefonu, mikrofon je dole. Ten hovor navenek skoro není slyšet, tak jako jak to děláte? A oni tvrdí, že když je to zapnutý v tom režimu toho odposlechu hovorů, toho záznamu hovorů, tak nepoužívají mikrofon, ale používají jakoby zaznamenání vibrací z těla toho telefonu. Protože ono to kombinuje vlastně tou vibrací toho reproduktoru, získáváte hlas toho člověka a z mikrofonu dostáváte hlas váš, což znamená, máte oddělený ty dvě věci. A hele, musím říct, že máte k dispozici i tu audio verzi, že to funguje jako překvapivě dobře. Mm -hmm. A to i v situaci, mm -hmm. kdy ten diktafon je v koženým pouzdru a to kožený pouzdro je zase na pouzdře telefonu. A mm -hmm. fakt to úplně bez problémů zaznamenává ten hovor. To jsem si přesně říkal, že když ty tam máš ty obaly a ještě tady tu vlastně koženou věc, že to jako nemůže fungovat, ale když říkáš, že to tam jako Hele, je. Kdyby to bylo napsané v tiskové zprávě, tak jim to nebudu věřit. Hmm. Tím, že to tady používám a používám to opravdu jako intenzivně, tak se mi nestalo, že by ten záznam byl špatný. Samozřejmě, hmm. druhá věc je kvalita toho přepisu. Jo? Ten sumář vypadá skvěle, ta myšlenková mapa vypadá skvěle, funguje to s češtinou. Teďko známý se mě ptal, že se učí arménsky, jestli by to nešlo v arménštíně. Jo, funguje to v zkoušeli jsme to. A tam je to dobrý. Ten čistý přepis, jako slovo od slova, má zásadní problém, který máme obecně s problém, by s tímhle přepisem a to je to, že tam chybějí tečky, čárky, odstavce, jo, takový to, takový to sformátování, je to jenom prout slov vlastně. Hmm. No, já jsem zvědavý, jak dlouho takováhle firma může přežít, jo? Protože ač řekl, že je to pěkný a funguje to, tak si ve smyslu ale sám odpověděl i na tu otázku, jako jestli je to potřeba, protože v okamžiku, kdy to uděláš softwarově, kdy to udělá Google nebo Apple, tak je to over v podstatě celý, jo? A teď jako ty můžeš být, když seš to zařízení nebo seš té firmy, která to vyvíjí, tak by si zmusel teda jako mm, držet nějaký technologický náskok a přinášet takový featurey, abys byl prostě rok před tím Applem nebo tím Googlem, což u toho Apple upřímně není zase tak složitý, protože on iteruje relativně ne, neříkám, že pomalu, ale jako dohání, řekněme, ty věci, tak až jsou jako hotový A pak kolikrát samozřejmě některé ty filmy úplně zničí tím, že v podstatě už je jednodušší používat to interní řešení. Ale jako, co, co tam chceš dalšího k téhle té věci vymýšlet? I když jako pravda je, že třeba o myšlenkových mapách, že by se přehazovali z hovoru, jsem ještě jako neslyšel. To je jako pěkná ale, věc. Ale měl jsem úplně stejnou úvahu. Mm -hmm a natočil jsem video a komunikoval jsem o tom se spoustou fandů. A je tady jeden rozměr, který jako hraje pro ně jako velký plus. A to je to, že je spousta situací, kdy prostě nesmíš nebo je nevhodný používat telefon. Kvůli tomu, že obsahuje ty ostatní funkce. Takže komunikoval jsem s fanouškem, který říkal, že je právník. A jemu by se to strašně líbilo, protože k soudu nesmí nosit telefon. Aby jako třeba nelivestreamovali, jo, prostě je to zakázaný. Diktafon může, telefon nesmí. Okay. To samý školy, jako čím dál tím víc škol říká, že studenti by u sebe neměli mít telefon. Za no mě zás, to špatně. Ano, zase <laughs> na setínsku, jo. A, a zase, zase prostě pokud přinesu diktafon, tak je to jako psychologicky a občas i fakticky něco jiného, než když tam máš mobilní telefon. To samé, když jsou třeba jako citlivý uh, businessový jednání, tak se běžně dělá to, že kvůli odposlechům se tam prostě nenosej telefony ale diktafon, o kterém se ví, že ho jako nikdo neodposlechne zvenku, že ten záznam se stáhne, je jako vítaný řešení. Takže určitě to není masovka, podle mě nemají šanci masově prostě konkurovat tomu softwarovému řešení. Protože prostě přidat tam uh, myšlenkové mapy, no ty stejně dělá to chat GPT nebo ten cloud, jo? takže to přece jako můžu udělat softwarově v jakýkoliv aplikaci. Ale pro ně paradoxně může hrát jako plus to, že je to třeba zařízení, který je tak tenký, že si ho dáte do kapsy u košile. A, a, a prostě je to vnímaný úplně jinak, než když takhle před někým budete držet telefon. Mm -hmm. No, no hele, takže. Dívám se tam tady je na nějaký... ten hardwareový rozměr. Dívám se tady na nějaký, jestli se ještě prodává vůbec taková věc, které, která se jmenuje diktafon, a skutečně ten Aha. trh ještě existuje. Uh, dívám se tady nějaký Philips na Alze za tisícovku. Uh, no, tak, typicky zoomy, že jo zoomy, Japonský. který se ale Ty dneska jedou. používají v podstatě i jako audio rekordéry pro nějaké jako vnější no, ale, no, ale, ale, jasně. jo, ok, ok. Čili jako dělá diktafony třeba. Dokážu si představit, Do že se to v podstatě bude prodávat jako chytrý diktafon. Jo? Že, hmm. že klidně potom třeba i někdo koupí, nebo zůstane tahle ta firma, to je v celku jedno a bude se to sedit jako, jako AI diktafon nebo chytrý diktafon a já přijdu a přesně udělají se mi ty transkripty z toho jednání, udělá se mi myšlenková mapa, udělá se mi follow-up e-mail. Samozřejmě dokážu si představit, že to nějakým způsobem obejdeš a to zařízení potřebovat nebudeš, jako že si koupíš ten diktafon za pětistovku nebo tisícovku, no pak to doneseš domů a narveš to do softwaru, ale pravda je, jako lidi mají rádi nějaký hotový, uhlazený řešení, tak aby to prostě fungovalo, jako takový ten Apple style, jo, mám zařízení, který to všechno umí a teď se mi to celý udělá a rovnou se mi to naposílá s linkama do e-mailu, těsně potom, co jako vypnu ten recording, tak mi třeba přijde souhrn do mailu a já můžu rovnou dělat nějaký follow-upy. Takže jo, jako vlastně vlastně proč ne, ale stejně jak říkáš, Um, myslím si, že to není masovka, že to masově to bude potom v těch telefonech, který máme všichni. A tohle je přesně to řešení pro nějakou konkrétní profesní skupinu. Jako jsou ti právníci, hmm. jako jsou nějací biznisáci, obchodáci. Pro obchodáka podle mě dobrý, že se na něco, na něčem domluví s tím klientem, a nachodí ti to do mailu a ty právě děláš ty následné akce. Já jsem třeba teď komunikoval s jedním divákem, a ten říkal, že je finanční poradce. A oni by ze zákona, pokud telefonují s klientech o těch biznisových věcech, tak by měli mít záznam, uh -huh. aby je pak mohla zkontrolovat, či nebo jestli těm klientům nelhali, pokud něco. Tak ten říkal, že tohle je přesně ten problém, kdy prostě jedna věc je udělat ten záznam a druhá věc je udělat z toho ten sumář pro toho uh -huh. klienta. Jo? Nebo že mu něco nasliboval. A tady by to mohlo mít jako v jednom řešení. A je potřeba říct, že je tady ještě jeden důležitý rozměr. V té softwarové podobě v tom telefonu to nemáme v češtině a jen tak to mít nebudem, nebudeme. Mm -hmm. Protože Apple Intelligence dobře přijde teď někdy v ostrý verzi na podzim, ale kdy bude čeština? Mm -hmm. Až s českou to, to, to chci říct, jestli bude tou dobou, kdy bude Česká Siri, tak máme možná docela dost času, jo? Mm. A, a u Androidu to s tou podporou češtiny je trošku lepší, ale taky to není jako úplně jako nej, nejjednodušší. Mm. Takže tady paradoxně, jako oni trošku těžejí tady z těch minoritních trhů, kde, kde oni můžou těžit z té jazykové výhody. Mm. Hele, uh... Teď ten iOS 18, která, který vlastně vyjde velice brzy, tak tam by měla být už funkce nahrávání hovorů. Já jsem teda neskoušel a uh, mělo by to fungovat tak, že my jsme se to myslím, bavili tady minulé, že jo. Že uh, obě, obě dvě ty strany se to dozví, že to je nahráváno. že. Ano, on to ozvít to, to, že to známí. Mm -hmm. Což je jako podle mě uh, super feature, že, to na, že konečně jde nahrávat hovory, ale já si dokážu představit, že bych chtěl nahrávat hovory v podstatě jako automaticky. Jo? Mm -hmm. že dá se říct, že vůbec to samotné nahrávání hovoru se mi jeví jako poměrně dobrá feature, za cenu toho, že si přilepí malou krabičku na iPhone. že To, to zní dobře, jo? To, zní, to zní docela dobře. Uh, ten samotný potom přepis bych na to už to AI je, ano, je to perfektní, že to je integrované, ale to už se jako programátor si dokáže tu integraci udělat jako velice snadno. Prostě pokud se to někde nahraje automaticky na nějaký nějakou adresu, tak už rovnou se zahájí přepis. Ale to nahrávání je něco, co si myslím, že stejně jako v tom iOSu, tam se to řešilo strašně komplikovaně, že se musela zaznamenávat nějak celá obrazovka nebo něco takového. Ani že to jo? ani to úplně nešlo. A, no? Ani to úplně nešlo. Takže místo jako nahrávání takový jako automatický, který nemusím řešit s tou protistranou, což jako samozřejmě teďka neřešíme se to legálně nebo ne, tak mi to připadne jako cool věc, pokud to no, takhle funguje. Tady na to, tohleto řešení, ten, ten Note, který mají dneska, má podle mě jako dvě zásadní hardwareové chyby. Jedna chyba je, že to sice MagSafem drží na tom telefonu, ale nahrává se to, nabíjí se to speciálním konektorem. Mm -hmm. A to znamená, že vy musíte myslet na to, abyste to nahráli, uh, nabili. A jak dlouho to vydrží? Hele, 4-5 hodin úplně bez problémů, jo. Tak jako, to je jako, jako, ne, nemyslím nahrávání, ale jako, když um, Stem, hele, hej, já moc netelefonuju, jo. Já... Ve standby, nevím, měsíc, jo, jako jo, to, je to je úplně, úplně jako, to je, v pohodě. To je v, pohodě. v pohodě. Ale kdyby se to nabíjelo tím MagSafe, tak ty to vlastně nikdy nemusíš nabíjet, že tím, jo, že jo, je to no. na tom telefonu, tak se to bude nabíjet. Jo. Tak to je první věc, která si myslím, že hardwarově je špatně. A druhá věc, která je špatně, je, že musíš zapínat záznam tlačítkem. Ejo. Že Jako musíš myslet na to, abys to nahrál. Podle mě, pokud čtou ty vibrace z toho telefonu, tak by to mohli nahrávat automaticky. Jako no víš, jako, že bys tam měl režim, cokoliv, každý hovor dopředu nahrávej. Že typicky, pokud jako potřebuješ nahrávat hovor, tak je to často v situaci, že to zjistíš až ex post, jako, jo? že zjistíš, mm. že ten hovor byl kritický až po té, co skončí. A to Přesný. už ho nenahraješ. <laughs> mm. No, já, já si myslím, že obecně jako je problém. Mně by se vlastně nechtělo nosit něco na telefonu přilepeného, protože mě jasný, že. V kapse mi to možná z toho spadne. Nevím, jak moc dobře to tam drží, asi docela dobře, ale ty magnety jsou v pohodě. Jako kdyby to vymýšleli trošku šikovněji, jednak s tím automatickým natáčením, a možná kdyby to prodávali třeba i s nějakým svým kejsem, víš, nebo něco v tom smyslu. Tak abys prostě uh, měl prostě ten case, do kterého to jenom strčíš to zařízení, navíc jo. se to z MagSafeu, samo se to pouští, tak abych ho tom vůbec nemusel přemýšlet. A vlastně je to hrozně jako taková. Vlastně je to jako úplně úchylná potřeba, nebo ne potřeba, prostě tím, že to nejde softwarově, jsem myslel jsem to tak, že vlastně to by šlo samozřejmě jednoduše řešit tím telefonem, že se to prostě nahraje, ale protože Jasně. tam je milion restrikcí, proč se to vlastně dělat nemá a nemůže zřejmě i z nějakých legálních důvodů, tak to vlastně musíš jako naprosto úchylně obcházet tím, že máš speciální zařízení, který musíš někam narvat, no a, a který ještě odposlouchává ten telefon z vibrací toho reproduktoru, který se tam přenáší přes tělo a přes dva obaly, jo. To je, pak je to úchylný, ale jako chápu to, no, jo, ale je to takový vlastně, ale ale... je to takový umělý use case, jo. A uvědomujete si ale, jak my jsme chytří? My jsme tady během 15 minut jim ten produkt vylepšili o tři generace. vole, že si nás nenajmou. No, jako do nějaký do speciální case, do kterého by se to prostě zastarčilo a pak to fungovalo hmm. úplně automaticky a je to vlastně jako vyřešený. A věřím tomu, že by si tu cílovku našlo. Pořád si myslím, že mainstream to rozhodně není, ale všichni takoví ti jako právníci, obchodáci, já, já nevím, kdo všechno potřebuje takhle nahrávat hovory a dělat z nich výstupy, ale poměrně asi dost lidí, jako v, v pro, řečeno profesí. Třeba no. strašně krásný use case, který bych nevymyslel, mi psal jeden z diváků že on večer před spaním říká dětem pohádky, vymýšlí si je v tom okamžiku a že by se o ně strašně rád podělil tím, že by je třeba sdílel na sociálních sítích ostatním rodičům. Nebo je z ty si to, ty si to vymyslíš, jo, a zapomeneš to samozřejmě za čtvrt hodiny a, a že takhle jako by se na tom dal buď postavit biznis, líbí se mi tvůj biznisový přístup, kicome, a, a nebo my obyčejní lidé bychom to třeba dělali pro radost a potěšení druhých, jo, ale a pak, pak teda hold nemáme tolik v kryptu, no? Tak, ne, tak to je samozřejmě jedna z možností, můžeš třeba, jasný. můžeš třeba 10 minut té pohádky dát před paywall a zbytek to rozuzlení dát za paywall, že jak se to... to představ. <laughs> a jestli chcete vědět, jak to dopadne s červenou no, karkukou, pojďte za námi na talk.cz nebo talk.tv.cz můžete si vybrat. Ne, tak jako tak minimálně, utočí. se nabízí, minimálně se třeba nabízí klidně to vydávat jako samozřejmě online, nemusíme všechno speněžovat, ale pak jednoho dne až těch, až těch pohádek bude 20.30, tak, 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 se to rovnou přepíše ta transkripce do knížky. Do na, na, vymyslíme k tomu prostě nějaký pěkný obrázky a hned máme za další peníze, které můžeme utopit v altcoinech. No. no. já jako open source tvůrce k tomu akorát dodám, že bych to samozřejmě <laughs> dával celý den zdarma, že jo. A zase okay. to nic. No. Všimněte si, že David má výrazně ošklivější tričko než my ostatní, protože on to dělá všechno zdarma. Já jsem teda toto tričko z, zrovna jako zadarmo dostal, jo? To zase jako je druhá věc. A není, není ne, Přátelé, A jedna věc je, je tady ten hardware, jo? Druhá věc je, že spoustu věcí dokážeme s umělou inteligencí řešit dneska funkčně, softwarově na úrovni už existujících zařízení, které používáme, ať už je to počítač, tablet, telefon. Takže pokud vás zajímá pár jako klasických řešení softwarových, které jsme tak jako v poslední době tady v naší trojici objevili a udělali nám radost, tak pojďte za námi za pivo. Já budu klasicky dál říkat talktv.cz, já jsem si to no. už nějak povídal. Já hey, naopak připomenu, že teda link najdete v popisku a už tam právě není talktv, ale tam talk.cz, takže pojďte za námi za paywall. Já jsem měl teďka o víkendu zajímavý rozhovor s kamarádem, který používá různé tyto nástroje, třeba nástroje, jako se od Microsoftu, piloty a tak dále. Používá je prakticky od začátku, co to vzniklo a má s ním má zkušenost a ví přesně, přesně mu řekl, čemu je to dobrý a k čemu ne, tak dozvíte se za pejvolem.